Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z, tentokrát tady máme hru Awesomenauts, je to opět MOBA, potom co jsem si zahrál Solstice Arenu, jsem dostal chuť vyzkoušet další MOBU, Awesomenauty hraju už pěkně dlouho, teď nějakou dobu jsem na to zanevřel, nebo respektive jsem neměl na to chuť, čas, takže jsem je chvíli nehrál, ale dostal jsem znovu chuť a pojďme se podívat, co je nového u Awesomenautů. Dáme si quick match. Podíváme se, jestli nejsou nějací noví Awesomenauti na výběr. Tady Admirál Swigince jsem už zkoušel, takže nic nového. Vezmeme si moji oblíbenou Raelin. A akorát jsem si zapomněl zvolit svůj nový skin, který jsem si koupil. Awesomenauti jsou hra typu MOBA, stejně jako předtím Solstice Arena. Ovšem, Awesomenauti mají takovou zvláštnost, nejsou úplně stejně jako všechny ostatní MOBY. Jsou totiž 2D. Jsou 2D, což jim dává úplně jiný rozměr paradoxně. Když by jim to mělo jeden rozběr ubírat, ale naopak je to příjemné zlepšení na poli her MOBA. Tady jsme hezky trefili snipem. Awesomenauti, jak se jim tady říká, tedy hrdinové, mají 3 schopnosti, respektive v podstatě 2, protože ta první je jenom základní střelba nebo základní útok, takže s tím se moc kouzel neudělá, ale tady zkusím nějakou damage, to se nám nepovedlo, pojďme dolů se podívat, jestli tady. Jo, tady zabijeme i neutrální creepy. No, neutrální jsou nepřátelští creepy. A uděláme trochu poškození tady té věže. Opět, jako v každé mobě, je cílem udělat. Vaším cílem je poškodit nepřátelské věže. Zničit je. A díky tomu se můžete dostat do dalších částí nepřátelské základny a potažmo až do nepřátelské báze, do srdce nepřátelské základny, kterou samozřejmě musíte jak jinak než zničit. A tak vyhrajete. A sebereme si tady ty krystaly, těm se říká solar. Tady nám ničí trošku jež, což se mi nelíbí. Teď si tady zneviditelnil Leon, uvidíme, kde ho najdeme. To se nám nepovedlo, když byl tam zásah, mám takový pocit. To jsem si nevšiml, že tam byla Rae. To už nestíneme poškodit, pojďme nahoru. Jak si můžete všimnout, tu Awesomenauti jsou hrozně rychlí. Oproti ostatním mobám jako League of Legends nebo případně Dota 2 nebo i již zmiňovaná Solstice Arena jsou Awesomenauti neuvěřitelně rychlí, takže konstantně se něco děje, pořád máte co dělat, na koho útočit, s kým bojovat, proto je poměrně těžké u toho komentovat, což jistě slyšíte, ale protože místy se spíš soustředím, než abych komentoval. Tak to ne, to ne, to radši utečeme. Ne, pojďme dolů.
Tak jako v ostatních mobách na rozdíl od Solstice Arény, tam to nebylo, i zde máte takzvané creepy, kteří se spawnují a pomáhají vám útočit, respektive jsou to takové živé štíty. To jsem se netrefil, to jsem hodně minul. A no, aspoň, že jsme dostali nepřítele. Když se spawnuje, je to taková minihra na chytání těch solarů, což po pár odehraných hodinách jistě dokážete odhadnout a zapamatujete si, kde jsou, jak přesně ta mapa vypadá. Máme si bonus na život. Měli bychom se dostat dolů, protože jak vidíte na minimapě, útočí nám tam, je tady velký mega creep, který se spawnuje po každé zničené věži a toho je třeba ničit primárně, protože dělá velkou damage a to samozřejmě chce. A tohle jsou zkušení protivníci, protože jakmile vidí, že chci vystřelit ze své zbraně ničivou ten snipe mod, tak okamžitě nadskakují a zdrhají, což dělají jedině dobře. Opět nám útočí dole. A je to jenom creep, takže si vezmeme solary. Solary máte bílé, nebo respektive stříbrné a zlaté. Stříbrné jsou za jeden, zlaté za pět. Jeden jsem tam minul, chtěl jsem ho nechat kolegovi, ale evidentně o něj nestojí. Teď jsem se netrefil. Pojďme trošku aj poškodit věž. Máme tu creepa, za kterého se můžeme schovat. Útočí nám nahoře, musíme a hnedka vystřelíme. Zasáhl jsem pouze jednoho, což je škoda. Radši vezmeme tady ten bonus, i když je to... teď jsem ho vzal kolegovi, což jsem udělal pěknou hloupost. Ale on se může zachránit. Škoda, jsem se netrefil. Pojďme rychle dolů. Pozbírejme solary, schovejme se za creepy a zautočme na věž. Protože... prohráváme trochu... kůtok se nepovedl. Prohráváme, ztratili jsme dvě věže a jedna je poškozená. Ne, na mě si nepřijdeš, holčičko. Zničíme všechny creepy, kteří jdou k nám. Dole, pojďme dolů, tam se to bije, nejsme tam ani jeden. Teď jsem se netrefil ani do jedný. To bylo nepovedené. Tak, pojďme, zničíme to. To už doběhnu, není třeba se teleportovat, to by vyšlo na stejno. Máme poměrně hodně solarů, nakoupíme damage bonus pro naši sniperku. Tak, výborně, to byl krásný zásah, zničil jsem všechno. Radost, když se podaří takový zásah. To jsem trošku nevychytal, ale naštěstí jsem je nakonec zasáhl. Co se týče mých preferencí, tak nejradši právě hraju za Raelin. A ze začátku radši všechno investuji do sniperky. Pojď. To už nestihnu, škoda. Všechno investuji do sniperky, hlavně co nejvíce maximalizovat její poškození, její damage. Poté vezmu tyhle bonusy na snížení cooldownu. Tím právě maximalizuje potenciál sniperky. Musíme rychle dolů. To
To už snad zabijeme, výborně, to se povedlo. Máme killing spree. Nakoupíme. Koupíme si už tady druhou schopnost, stabilitku, což je takzvaný time rift. Myslím, že už jste to viděli v podání mé Nemesis, kolegyně protivnice Rylin u druhého týmu. Vedle, vedle, vedle. Ty mě nedoženeš, protože mám bonus k pohybu. I ti to neutrální creepové dávají bonus k solaru, nejenom k životu. Takže vhodné je sem tam zabít. I když nepotřebujete život. To jsem netrefil. Tady zpomalíme, vidíte. No tak, to jsem nevychytal a rychle musíme zdrhat. Bylo jich tam na mě příliš. A rychle na základnu, nemáme bohužel peníze na nic, co bychom si mohli koupit, tak se jenom vyléčíme a rychle zpátky do boje. Protože opravdu prohráváme. To jsem nevychytal. To se zcela nepovedlo a tady asi zemřu. Nezemřu, naštěstí tady byli kolegové. No. To už se mi dál nechtělo chodit. Tak, koupíme si droida. Time Rift pak vždycky vytvoří takového droida, který tady chodí. Je to dobré, když útočíte na věž, protože můžete útočit i sám a ten droid vezme část té damage. A můžete tak sami útočit na věž. Samozřejmě, pokud vás nikdo neotravuje. Pojďme rychle dolů. Tady to vyzkoušíme, vidíte, to přesně to funguje. Rychle zautočíme na věž, musíme ji zničit. To už se nám povede. Máme věž, pozbíráme solar, zničíme ještě tyhle creepy. A jdeme dál. Máme další rift. A utočíme na věž. Musíme zničit, nebo aspoň poškodit co nejvíc to jde, protože v současné chvíli vedou o jednu věž. To se mi nepovedlo a teď zemřu. Ne, na mě si nepřijdete. Tak, výborně, to jsem vyvázal jen tak se štěstím. Život trochu, protože máme opravdu málo života, jako Rylin. Ta umírá hodně rychle a je tak třeba jí trochu pomoci s tím životem. To jsem nepo... No, tak to jsem... To jsem zeslonil naprosto nehorázným a kolosálním způsobem. A mám takový pocit, že tohle už asi prohrajeme. I když vynáším často soudy předčasně, tak tentokrát to bude asi pravda, protože 8 nautů už jsem nahrál pár hodin a ano, je konec. GG. Víte, jednotlivé hry jsou taky poměrně rychlé, tahle trvala 13 minut. I když některé se protáhnou i na, řekněme, 35-40 minut, ale to je opravdu extrém. No, spadl jsem z třetí ligy do čtvrté, ale to se nic neděje.
Stávají se horší věci, kolik dostaneme zkušenosti, výborně. Takže teď přemýšlím, jestli dáme další zápas, anebo to tady ukončíme.